Zdravím, já jsem Urakár a vítám vás u dalšího dílu ze série King Arthur Legion 9. Čeká nás další úroveň s názvem The Tombs. Dostáváme se tady už na level 8 u našich postav. Ani nevím, jaký je tady vlastně maximální level, to tady asi někde uvedeno není. Nevím, kam až se můžeme dostat. Ale vypadá to, že každá úroveň nám zvedne level o 1. Na 10 získáme ultimátní schopnosti. A myslím si, že když ta hra vycházela, jak jsem někde četl, že by měla mít 18 úrovní, takže bude maximální level, ne asi 18, protože už jsme začínali na nějakém levelu, myslím, že na 5 jsme začínali nebo tak něco, takže uvidíme. Každopádně úroveň The Tombs, Plutonus Nerva nám říká, že potřebujeme dostat zprávu k našemu císaři Septimovi Sulovi, abychom ho prostě spravili o tom, co se tady na tom ostrově děje, asi vůbec možná o tom, že tady nějaký takovýhle ostrov je. Nemůžeme stále jako se spojit s Tartarusem, kde máme celý naše armády, ale Plutonius má teda nějaký nápad. Čas jako tady nemá úplně význam v Avalonu, ale jsou tady prostě nějaký jako svatý zákony, který tady, nebo prostě jakoby asi zákony magie předpokládám, který musí prostě platit i tady na tom ostrově. A že bychom tak mohli zkusit kontaktovat naše bratry pomocí nějakých rituálů, které jsme používali k promluvení s našimi předky během festivalu Parentalia. Ale že se musíme dostat na nějaké římské pohřebiště. A že on se dozvěděl od té Flaminy, což je že ta slečna, Albína, že je tady nějaký velký podzemní římský komplex, nějaká velká hrobka na Avalonu a že teda on nám radí, že bychom to tam měli jít zkusit. Můžeme získat tady nového hrdinu, novou bistu, budeme bojovat proti Undeadům. A máme najít vstupní bránu do Tartaru. Myslím si, že to místo, kde jsme byli v kampani King Arthur Knight's Tale. Myslím si, že tady Bodyka bojovala s nějakým velkým římanem, který ho svrhla dolů do té hrobky nebo do toho, do té gateway z té říše mrtvých. Místo je tiché. When the boundary between the worlds of the living and the dead is thinner. OK, jsme tady ve správný čas, kdy je tady tenčí hranice mezi světem živých a mrtvých. Oh, tak tohle je ten portál. Septimus Sulla, the priest of Orcus is calling you, fearless commander of the Ninth Legion. Hear my words in the depths of Tartarus. We have found our way out of the pits. We have arrived to Avalon, the other world of Britannia that once knew your wrath and grace, heir to Hadrian the Great. Walk through this gate to join your servants with your mighty army. Počkat, že by se k nám přidal jako Septimus Sulla sám. What is wrong, Flamin? I don't think that Emperor Sulla can hear us. Okay, tak nás ani nemůže slyšet, takže pohodička. Just fine. Watch out. Jo. Septimus Sulla nás sice neslyšel, ale slyšeli nás nějaký zombíci. A nejsou úplně špatní. Tohle jsme si vylepšili. Tak to vyzkoušíme, jak to funguje. Jo, zapálí ty nepřátelé, zároveň ještě hoří pod nima ta zem, což je skvělý. Tady máme splešák, nádhera. Jo, takhle. Šup a šup. Jo, tady na to máme ten splash, což tohle hitne další dva nepřátelé v okruhu, což chci, ale nejdřív si je ještě sepnu takhle tímhletím. Mám pocit, že předtím ten spell byl asi zajímavější, když měl jednu silnou ránu, než to, co z něj vzniklo teď, ale nevadí. Nevím, co tady jako chceme popravdě řečeno podnikat. Můžu nějak zobrazit, nemůžu zobrazit nějak globálně, jaký mají dosahy ti nepřátelé. Dobře.
Já actually chci schytávat damage, protože ten hrdina potom je vybuffovaný. No, začne zapalovat soupeře, což jak oni už hořejí, tak je to jedno, ale... Stoupneme si takhle sem. A já tady dám Overwatch. Takhle. Tady máme samozřejmě možnost skoku někam na někoho. Taskuje kama na koho. Asi můžeme skočit takhle, to zabije oba. Nádhera. Na tohle už nestihnu dojít, asi dáme Overwatch. Tady se stáhneme takhle víc doprava, Flamina, je to ta Flamina, jo. Tak tam může jít takhle za něj se schovat. A tenhle ten, no nevím, ten asi sem takhle. Ok, měli jsme jít víc doprava, tohle není úplně ideál. Dobrý, schytal ty damage a už se to aktivovalo. Jo, už aplikuje hoření do... Sakra, co to je za Římany? Je to 9. legie naše? Je možná ten poslední hrdina, který máme získat. Septima Sula sent me. Welcome to the fight, soldier. Make yourself useful. Tak počkat. Tohle je bojovník, který ho poslal Septimus Sula a je taky nemrtvej. Asi. Tak možná, že tohle je jakoby po králi Artušovi dvojce, protože v králi Artušovi dvojce Septimus Sula je jeden z, jako z představitelů jedný z rodin v římské provincii u Hadrianova valu, kdy se tam brání proti Piktům. Nějaký ty rodiny ho zraděj, on zemře v boji proti Piktům, ale je nějakým způsobem resurrectnut, zkříšen. Něčím, co se jeví jako duch Hadriana, ale není to myslím úplně jistý, dost možná je to nějaký temný bůh nebo temná síla v pozadí, nevím, Balor by to mohl být taky, nejsem si úplně jistý, teď se už úplně nepamatuju. Je zkrátka vzkříšený, ale vypadá normálně jako člověk, prostě je vzkříšený, vzdá se živý, akorát je jako hodně silný. Potom on tam postupně porazí všechny ty ostatní rodiny římský, nebo prostě se k němu přidají a získá prostě nadvládu nad celou tou římskou kolonií s hlavním městem Eboracum a stane se císařem tam toho nového Říma u Hadrianova valu. Potom on pošle právě nějaký jednotky nebo vstoupí do říše mrtvých, kde získá myslím, že asi 9. legii nemrtvou, vrátí se zpátky, tím nějakým způsobem prokleje sebe a všechny ty ostatní Římany tam a stanou se z nich prostě takový napůl nemrtvý, no něco takového, jako vypadá tady ten náš legionář, prostě něco takového vznikne ze všech těch Římanů, římských legionářů a z nějaký krutovládce tam myslím. Potom vy se s ním setkáte v kampani, to je vlastně ta prologová kampaň za Septimuse Sulu a za Římany. Na to potom navazuje kampaň za krále Artuše, kde hrajete za Williama Pendragona, za syna krále Artuše, kde postupně sjednocujete prostě království v Británii, protože v celé Británii prostě útočí Fomořani, nebo je Fomorská nákaza, je tam totální bordel. Vy se dostanete k tomu Římu a bojujete proti Septimusovi, Sulovi a jeho jednotkám a vy ho porazíte, zneškodníte ho, zabijete ho nějak. A očividně, já jsem si myslel, že tady to se odehrává jakoby v době, kdy ten Septimus Sula je tam ten císař a má tam ty nemrtvý legionáře, ale je živej jakoby. A tady se snaží dostat sem, ale ono je tohle možná až jakoby potom králi Artušovi 2, kdy on už umřel a byl poražen a dostal se spolu s tou svojí nemrtvou 9. legií a se všema ostatníma do toho Tartaru taky a teď tam někde je. A my se tady nesnažíme volat zpátky do Británie, odkud ho chceme přivést, ale chceme ho dostat z toho Tartaru, kde on nám odtamtud poslal aspoň tady jednoho nemrtvého bojovníka Gaviuse Messalu. Takže tohle mi teď připadá asi jako ten aktuální příběh, doufám, že to bylo nějak trošku srozumitelný podle toho, jak jsem to říkal. Snažil jsem se to nějak jako shrnout, co nejvíc to šlo, ale aby to dávalo smysl. Což je docela zajímavý, jestli to skutečně je takhle teda. Nevím. Tohle je taky zajímavý, protože jak jsou u mě hodně blízko, tak to není dobrý. Musíme takhle. Jako nádherně se je rozplizlo, ale byl tak malý damage, že mi to moc nepomohlo. Skvělý. Tohle já hitnu. Tímhle dokážu dorazit, to je v pohodě. Tady já nic dělat nemůžu. Tady jakože něco dělat můžu, mám 8 damage, můžu ho dvakrát hitnout, no. 1,
a 2. Tady ty nepřátelé nádherně hořej. Si po nich nemůžu chtít úplně víc. Je pěkně dorazím. A jdeme pokračovat tamhle nahoru směrem k tomu nepříteli. Možná, že zůstaneme klidně tady a schováme si jeden bod. Co se týče flaminy, tak tam moc nevím, co by tady teď měla dělat. Může jít dorážet tady ty týpky. Jako teoreticky jo, no, může tady dorážet, aby mi tady nesekali do těch ostatních mých lidí. Jenže já se nedostanu k tomu zadnímu. Můžu jít teoreticky asi sem a dát tady Overwatch. Možná půjde za tou flaminou, uvidíme. A tady jinak čekáme, co se stane. Joha, oni se z obou stran tady spawnujou, já jsem myslel, že se spawnujou jenom vpravo. Vlna jedna, oha, tak to bude víc vln. Tohle pana nějakého velkého bejce, toho mesalu, co nám přidali, takže to je fajn. Se bude hodit. Tak tyhle by měly být zapáleni, protože tohle mám pořád aktivní, ne? Jo ne, ono to asi vždycky nějak vyresetuje, nebo to je možná jako, že dostanete dva ataky a pak se procne ten oheň. Já myslel, že to prostě bude na furt po tom, co dostanete dva ataky. To jsem si myslel špatně, nevadí. Tohle je takový horší. Zapalíme tyhle ty. Zapalíme i tohohle zadního. Jonec si pěkně hořej, to se jako hodí. A tady by se dost hodilo, kdyby se mi podařilo je hitnout tím splashem. Oba ideálně, jo, ono jim to moc neudělá. Ale já nic lepšího nemám, než je tady zkusit oba hitnout. To jim to neudělalo fakt vůbec nic. No nevadí. Jakože, já můžu zranit jako hodně, ale pomůže mi to reálně? Tím to neudělalo vůbec nic? Hop. Jako dorazíme ho, to je v pohodě. Jdeme po tomhle. Ale já se nechci vykašlat na ten vršek, protože tady přece máme tohle jednoho týpka, nechci ho tady nechat chudáka úplně samotného. Tohle si asi nechám, to se mi bude hodit, tady je vezmem tím splashem. A pokračujeme dál k těm, co se tam mají spawnout. S tímhletím si souvneme dozadu. A co se týče s flaminou, jako tady máme dva hrdiny, tady nepotřebuji mít ještě flaminu. Flaminu si asi pošlu sem, někam. Nechci být úplně blízko u nich, takže dozadu, nebo můžeme jít takhle, takhle. Tak, ten nám šlo pomoct tady dolů. Ten nás backstabli, bohužel. Uff, ok. Tohle je hodně nepříjemný, jak je tady na mě nablízko. Já je tady můžu propojit tímhle řetězem, což je skvělý. Ono se to splešne takhle, ale za strašně málo, no. Tak takhle? Neudělal vůbec nic. Ok, to je nějaký slabý tyhle ten spell teď, fakt jako hodně. Tady toho rozmlátíme. Co tenhle ten týpeček? Tyjo, ten je tady dobře, jako teď v háji. Já mám tohle, ale vůbec to nemám teď jak použít, aby to k něčemu bylo tenhle spell. To je dost špatný, no. Škoda. Hlavně mu bude potřeba pomoct nějak. Já musím mít tohle řešit tady tím. Já ho nemůžu nechat si tady dobrovolně střílet, když budu na něj nablízko, tak on nemůže střílet tak efektivně. Tady se stáhnem, tenhle tady je dost na ráně a tenhle ten bude totálně v háji tady. Dokážu někoho zabít? Asi nedokážu úplně zabít, ale dokážu zranit a když mě pak začnou sekat, tak oni se zapálej za nějakou dobu. Tady mám, no. Asi zastřejme toho kušiníka, ať tady nekušuje. A tady zase já nemůžu nikam utíct, ale tahle postava je na tom asi dobře a Julius Mento, ten nevím, co tady s ním budeme dělat reálně. Tady to hoří, že já se přes to nikam pořádně nedostanu.
Hodíme si buff. Já rozsekám tu mrtvolu, ať se tady neplete. A on to musí obejít, nebo může projít skrz ten oheň, ten nepřítel, OK. Tak ať si klidně projde skrz oheň asi. Já si couvnu dozadu, nebo couvnu sem. Kdy on to může projít skrz ten oheň, ale zároveň ten náš může jít dopředu, což možná vleze do toho ohně, tak možná to nebylo úplně nejchytřejší. Takhle to chci, jo. Jo, tady ničí tu smrtku, nebo tu mrtvolu, ten oheň tam skončil, takže tady plán na to, že projde skrz, mi moc nevyšel. Dobrý, on to dodžnul. Jo, jen ať mě sekaj, ještě jednou, zapálej se. Oh. Tak už hořej. Au, au, au. Jo, srdce, příjemný ti hoši. Raz. Dva. Demons? Where? Tři. A čtyři, s bohem, kámo. Tak, tady tím půjdeme po tamhletom vzadu. Počkat, já mám tohle, tohle je skvělý. Tady je nádherně zapálím. Akorát teda teď už nemůžu nic dělat proti tomu kušníkovi, to je trošku unlucky. Tady ty můžu odhodit, ne, to není ono, to co jsem chtěl, tohle jsem chtěl. Jdeme to neodhodit, já to ještě nám vylepším, tenhle spell budu vylepšit. Tady si dáme tohle, jinak do mě sekaj. Protože teď mi to vůbec nevadí už, že do mě budou sekat. Oni tady hořejí za dost, takže pohodička. Takhle, takhle. A furt je tady tenhle týpek, který mám, já mám ten splash, že jo. Takže já jsem nádherně schopný tady trefit splashem. No, nádherně, jako ten splash nedělá skoro nic, vážně, to je výsměch, ale nic lepšího nemám, takže takhle. Jo, trošku nás tady nastříleli. Počkat, měl jsem na něm hozený ten. Jo, měl jsem hozený ten štít, jo, ale on to dost schytal i přesto. Raz a dvě. Tady už nic. Tohle zabijem. Kolik tohle stojí? To vyjde. Tohle prostě srovná HPčka mezi všema Eliema. Nějak. Možná ne všema. Nebo nějak jsme se tady prostě. Asi jo, nějak to srovnalo HPčka, že jsou všichni trošku zraněný, ale nikdo není zraněný úplně vyloženě moc. Teď se to hodí, když je to na dorážku, jsem chtěl říct, ale ono je to nedorazilo. Očividně jsou tady výrazně silnější štítaři, protože oni úplně blokujou ten damage. Prostě v Night's Tale, když jste měli štítaře, tak jako jo, dostal menší damage od všech ranged věcí, ale dostal damage. Tady vyloženě oni nedostávají damage, ti štítaři úplně. Což mě docela překvapuje. Ale ubránili jsme to a to je důležitý. Teď zjistíme, kdo je to tady za novýho týpka. Ave, Tribunus. Centurion. Tak, je to Centurion 9. legie. Tyjo, ten vypadá nějaký vampíří zuby úplně, tyjo, červený oči, to je nějaký jiný týpek. Je to tedy Centurion... to je 9. legie. Zeptáme se ho, proč je tu jako sám, kde je zbytek jeho centurie. Říká, že následoval hlas našeho prísta. Ale že potom přišla nějaká mlha, která všechny pohltila a on se tady objevil sám. Co si o tom myslí náš Flamen? Jeden ze sta... Oh. OK, takže tohle je brána, kde tam vešlo 100 vojáků a dostal se sem jedinej, takže těch dalších 99 umřelo, to není úplně dobrý. Takže musíme najít nějakou jinou cestu, jak sem dostat bezpečně naše římské armády. Což teda s ním souhlasíme. A měli bychom to tady opustit. Přidal se k nám Gavius Messala. A máme se dát pozor, protože jasně, tady jsme odsud přišli, dostali jsme se sem, tady jsme to teď vyvolávali, teď se máme dostat zase ven, což tady to nevede tudy, ale musíme to celý takhle obejít, což bych stejně obcházel, protože chci všechno vylutit, že jo, chceme to vymaxovat, jak nejvíc to půjde. Takže tady máme teda, máme všech 6 hrdinů, tohle bude už naše finální armádička na zbytek úrovní. Co tohle umí? Reach attack, dá weapon attack,
do nepřítele, který je přesně dvě políčka vzdálený. OK. A to hledá malej damage a odhodí nepřítele. OK, to tady nevypadá moc silně. On vypadá, že bude hodně výdržný, ale že nebude nějak moc jako silnej, vyloženě jako damageově. Tohle vypadá cool, ale nic moc tu není, zdá se. Vydáme se tudy? Ne, tudy to nikam nevede. Jo, vede, tady je loot. Loot my chcem. A jestli teda náhodou není ten loot i někde jinde tady ještě. Ne, tam se asi nedá jít. Tak, dá se samozřejmě jít tudy dolů, což mi půjdeme, ale nejprve si to takhle obejdeme tudy. Protože tady by něco mohlo určitě být. Strange. This crypt feels like the underworld. But it looks different. No, přijde to tady jako pocitově jako ty podsvětí, no prostě ty světy Tartaru a podobně, kde předtím byli ty legionáři, ale že to prostě vypadá jinak, i přesto, že to jakoby cítí podobně. A nějaká Banshee, která je naštvaná, že ji tady rušíme. Jo, nebude čekat na nějakou odpověď. We also belong here, among the dead. Tak snažíme se uklidnit, že taky patříme mezi mrtví, ale moc jí to očividně neuklidnilo. Má docela dost vojáků, má nějaký kopíčka, ale já věřím tomu, že to zvládnem. Já věřím tomu, že to zvládneme. Tady to bude nádherný prosplash od tohohle týpka a zároveň od toho oštěpaře. Tady jsou nádherně za sebou, ty to tam nádherně lupnou do nich. Pak tam může pokračovat tenhle, tady může pokračovat ta flamena, nebo jak se jmenuje, a tenhle tady může střílet, takhle bych to tady zatím nechal. Tak začátek a okamžitě jdeme do nich. To jsem to netrefil úplně jak jsem chtěl. Dobrý no, tak to jsem to teda vůbec netrefil jak jsem chtěl. Tohle je v zásadě jak jsem to chtěl, akorát že nedostanu skoro žádný damage, což jsem samozřejmě úplně nechtěl. Tady dostanou damage výrazně zajímavější. A já si říkám jako, že proč toho nevyužít, že když už jim budu dávat ten damage, tak ať jsou aspoň propojený takhle. A teď to do nich nařežem. Takže jeden. Tady se uhnem. Druhý. Já už tady nic nevymyslím, někam se nedostanem bohužel, ale furt je ta flamina tady. Kde, no, takhle. Tu, to je nějaký jinak výdržnej VTF. Takže máme tohle. Ale nepřátelé tu pořád ještě dost. Takže funguje tohle přesně teda, jo, tak wow, to je zajímavý. Tohle je knockbacknutí docela za málo damage. Ten mi fakt připadá dost slabý tenhle týpek. Jako tohle dává docela velký damage, sice to je na velkou vzdálenost, ale dává to velký damage. Chcem tady vraždit ty sošky. Jdem postupně dopředu, rozhodně chci mít po těch střelcích, nechci se tady nějak jako úplně zapikat vzadu, tyhle než se k nám dostanou, to bude chvíli trvat. Takhle se posuneme, tady můžeme, kolik má ona bodů pohybu, jít k ním. Tady možná schytáme trošku od střelců ze zhora, to není úplně ideál. Já už nemůžu jít dál, bych pak už nemohl střílet, ale odsud ten damage se takhle rozšíří, takže asi v pohodě. Takže takhle necháme první kolečko, myslím si, že je docela fajn. OK, tady můžeme takhle nádherně odhodit. Přemýšlím jak, asi takhle. Což teda jakoby neodhodilo ve výsledku, ale hitlo je to. Raz a dva. Behold the maiden of death. Tak oni jak mají snížený HPčka, tak pak dostávají že větší damage od tohohle, takže tady bylo dobrý si takhle jakoby připravit dopředu. Někdo umřel, fajn.
Ne, jo, aha, počkej, to má nějaký cooldown dlouhej, to jsem si vůbec nevšiml, sakra. No moje chyba. Já hlavně potřebuji, aby se nezačaly obnovovat ty týpci. Mám tak jako pocit, že se začne za chvíli dít. Jo, jako praště se morálně mi to spíš uškodilo. A já potřebuji začít vraždit ty mrtvoly, protože jinak mi se začnou oživovat. A já si nestihnu včas zničit. Tady snad ten oheň není. Tady asi jako nezbývá než čekat. A jo, tady můžeme se kaz. Jo. Narval nás tady trošku damagem. No, tenhle ten se chce resnout, tak to ne. Nemáme moc kam jít. Tady taky čekám furt na něco, ale můžeme tady jít sekat aspoň tu slečnu. Teda slečnu, no. Benší. Hele, co máme tohle? Bohužel není moc někam dosah. Je tady dosah na tohle. Na tohle. Na tohle třeba. Skvělý, ještě jednou. Dobrý, to už uhoří. O to se nemusíme starat. Pokračujeme tamhle doprava. Au. Snížení APček, to není úplně příjemný. Zbavujeme se mrtvol, nic lepšího dělat nemůžem. Já můžu jít vodní dál. Teď můžu hitnout tímhle, což dává větší damage, jo? Dobrý, zbavili jsme se jí, alespoň. A tady nejsem schopný po, jako něčím střelit po ní, takže... Tohle teď není úplně ideální situace. Teda po ní, po něm, to je nějaký týpek. Po Gájovi, můžu ho něčím hitnout na dálku, abych tam nemusel chodit. Dobrý, máme ho a získali jsme truhličku. Tak, získali jsme nějaký meč a my si můžeme konečně seřadit vojáky, máme už jich fakt hodně. Pojďme tady k idioti v nějakém zástupu. Jo, ale já budu chodit vždycky v zástupu, nemůžeme chodit ve dvojstupu. Můžu chodit jako v něčem normálním třeba. Tohle bude asi to nejlepší, co jsem schopný s tím udělat, že? To je dost podobný, ne? Těsnej. Chtěl by něco, co je semknutý, ale... Jako možná takhle a vyměníme tyhle dva. A ještě teda tyhle dva. Takhle mám jakoby ty výdržnější víc vepředu a pak ty skvější víc za nima. Takhle to asi dobrý. Že občas vás to někam hodí v té formaci, ve které jste. By bylo dobrý, kdyby tam byla nějaká formace, která dává alespoň trošičku smysl. Tady to vypadá, že nějaký průchod někam? Ne, to je na té minimapě, tak jo, tady nějaká traverza, či co. Tady nějaká svatyníka zlepšující asi damage. To Gaius Julius Mento vůbec nemá zbroj. Tak to použijem na něj. Ať ho trošku buffnem asi, nebo... Jo. Zvýšení damage do konce aktuální mise. The entire crypt feels familiar. Remember when one of our centurions was called away from Tartarus? When our enemy, Lady Boadicea, opened a vortex to us? That gate led to this crypt. Emperor Sulla learned about the existence of this other realm then. Jo, jo, takže tady je to nádherně řešený.
že odkazuje to vlastně na kampaň King Arthur Knight's Tale, kdy tady Bodyka otevřela bránu, aby sem přilákala nějakého toho Římana, kterým se chtěla pomstit, protože stál za smrtí snad jí a jejich dcer. A tím pádem Septimus Sulla se dozvěděl o tomto světě a tím pádem ho asi začal hledat tady se svými nemrtvými legionáři, což teda i napovídá té teorii s tím, že je to tohle celé se odehrává až ve fázi po tom, co Septimus Sulla byl v Británii poražen. Což vlastně dává smysl, že jo? Jak by to mohlo být ve chvíli, kdy Septimus Sulla je živej, když je tohle po Night's Tale a Night's Tale je po tom, co král Artuš už jako relativně starý umře v Británii, takže to vlastně by nedávalo vůbec smysl. To je úplně jasný, že tohle je až když Septimus Sulla už bude po smrti, nebo respektive v nějakém takovém stavu, jako je zbytek tady našeho římského osazenstva. Co to tu lítá? Why have you disturbed my eternal rest? You could join our ranks, Revenant of Rome. What do you say? Insolence! You will pay for this. Great. We just wanted to leave this crypt in peace. No, tak nějaký tady Říman očividně nechce se přidat k nám a místo toho se tady někde lítá a posílá na nás nějaké nemrtvé trouby. Dá nám to možnost na rozestavení? Ne, rovnou fajtíme. Tohle je právě to, když záleží na tom, jak máte rozestavený vojáky, což moc se tady jako neprojevilo, ale OK. Je tady hromada kostí. Co tady hlavně ale využijeme, je, jsou naše splash spely, který tam jenom potřebuji nějak dobře naházet, jo? Třeba tady, to je skvělý. Já jich pořád propojit tyhle Ne! Já jsem se netrefil, já jsem si splety spely, jak byly fialový a koukal jsem se na tom periferně. To bylo samozřejmě pitomost, protože jsem nejdřív, když už tak jsem měl nejdřív je zařetězovat, že jo? Teď jsem to udělal ve špatném pořadí. No, nevadí. Nebo vadí, ale nic s tím neudělám. Jako tady ho aspoň dokážu takhle dobře hitnout tímhletím. Ano, já jsem tady vlastně ho chtěl střelit tímhle, ale to je jedno, aspoň se střílíme tu mrtvolu, to je furt dobrý. Nebo celkem dobrý. Já přesto nemůžu skákat, co? Pak je to horor tady ta mapa. Můžu někoho zapálit, nemůžu, nemám dosah. Skvělý, no, dostal jsem se skrz, akorát mi to moc nepomůže reálně už. Tak, hořte ho šanci. Hořej, dobrý. A máme tady samozřejmě ještě tohodle s voštěpama, kde by bylo fajn to jako prostřelit nějakým tímhle způsobem, ale ne skrz vlastní jednotky, jo? Takže tenhle týpeček někam zmizne. Teď tenhle má tady volnou ruku na to, to tady prostě rozstřílet totálně. Já nemám někam dostřel, jo, na nikoho. Tady se mi plete Gaius Julius. Špatný. Tak to prostě někam hodím. A budeme se snažit prostě posouvat postupně dopředu, no, když to jde teda pomaličku. Tenhle by umřel už sám, ale zbavíme se ho. Tu neplete. Tak, tady se někam jako posunout, to je docela náročný v tomhle labirintku. Jako tady se nádherně může hodit ten splash, na druhou stranu ono to splashne někam úplně do háje, že jo? No nesplashne do vojáku, ale do těch klecí okolo. Tady jako ta varianta s tím splashem je fakt špatná. Potřebujeme se tohle zbavit, ať tady se neresujou za chviličku. Můžeme pokračovat. Tady není moc do čeho sekat, takže těžko říct.
Můžeme jít někam sem. Vrhač. Vrhač oštěpů. Může tady vrhnout aspoň oštěp, tak alespoň něco. Dobrý. Jeden. Druhý. Jsme tady uvolnili cestu pro tohodle, aby mohl jít sem. A rozdat si to tady s nima nablízko. Tahle ta slečna tady není úplně dobře postavená, ale můžeme ji tady využít na podpal. A může jít sem, já si myslím, že teď to tady můžeme hodit, ne? Takhle. Dobrý. Dobrý, blbý, že já až půjdu tudy, tak se rozsekám přes ten oheň, sám sebe. Což se úplně nepovedlo. Just a friendly bout till they are dead. Tak, čekáme, co tady dál vysponuje, další nepřítel. Tady to vezmu jako rovně, šup. Nemám dosah. Kočka to zastřelím, ne? Nějakým uštěpem. Dobrý, máme to. Okay, máme jít v pozoru, že jsme ještě neporazili. Že on někam odlí, že jo, ten týpek, který tady všechny resnul. Jo, a tady je pokračování. OK. Doufám, že se mi resly cooldowny, jo. Tak v tom případě je to absolutně v pohodičce, kde je ten čaroděj tady. Takže nepodělat to, nejdřív si nalinkujeme tady, nebo linkneme to na něj, to nejde, co? No, tak je linkneme takhle. A tohle bude asi nejlepší. Takhle jen katnout HPčka dolů. A... dáme hopsánek? No spíš hopsneme na nějakého toho velkého. Bude asi lepší. Hop. Já můžu zabít, jo, ale to nezabije toho druhýho, protože tohle je vyloženě zabití a ne damage. A mi se přináší jenom damage. Ale to nevadí, já tady využiju svůj plamen, zapálíme toho, toho a toho. Tak. Tady ten by bylo fajn, kdyby dokázal na tohle zaútočit, což si myslím, že nepůjde. A půjde, nice. Tak tu máš, kamaráde. Asi můžeme jít dopředu, trošku se bojím, mě tady ten týpek nezautočil ze zadu na mě, ale uvidíme. Nadať uhne. Já můžu hitnout tímhle, je to strašný plejtvání spleše. A asi bude lepší k němu jít nablízko a prostě ho zabít, ne? Takový jistější řešení bych řekl. Pokračujeme kupředu, můžeme pokračovat se všema lidma, ne počkat, ještě tady tahle ta, nebo spíš tenhle ten. Dobrý. No nikam nestihne moc dojít, můžeme klidně asi pokračovat, jakoby co nejvíc dopředu to jde, ať máme co nejrychlejší posun směrem k těm vyvolávačům. Tyjo, co to tady udělal? Non-basic skills, cost plus 4 AP. Kdybych měl ultimátky, tak to mám dražší? Ne. Všechno ostatního než ten úplně první skill se mi zdražilo. Ne na všechny jednotky, ale.
Ale na některý jo. Tohle už uhoří. Tady to by se mi líbilo použít někam, kde bych viděl smysl v tom, že to hitne víc nepřátel, a což by tady být i mohlo, ne? Se teda moc nevidím smysl v tom, co trefuju, protože to nedává skoro žádný damage, ale lepší než nic. Zabijeme tady ty mrtvoly, oni by se stihli resnout, nestihnu je zabít asi během 3 kol, takže pro jistotu. Kolik tady máme damage, tohle si je, mě to stalo 5, já jsem idiot, mně nedošlo, že to bude drahý. Prostě jsem automaticky to zmáčkal, nedošlo mi, že to bude drahý. Moje pitomost, zbytečně jsme nezautočili, mohl jsem udělat 2 útoky tohle kolo, místo toho mám kulový. Chceme mlátit teda jenom basic atakama, což jsem si prostě neuvědomil, no nevadí. Tady taky basic attack, přesně tady, jako tenhle ten prostě dá ohromný damage tou obou ručkou, takže to je fajn. Tady já se nemůžu pohnout. Tady je basic attack jako spell, což je fajn. Akorát to nedává moc damage, ale dobrý. Co dělá tady ten zadní? Počkej, jak to, že ne... Ono vyléčil? Já myslím, že tenhle chcípne a on nechcípnul. To je nemilé. Zapalíme ty totémy, ať už zmizej. Zavřu zbavit tohohle týpka. Dobrý. Nejdřív toho kušáka. Takhle, ať se tam projede za ten spell. Ještě jednou. Dobrý, má nekrozu. Jsem zraněný, ale to se nedá nic dělat. Tady čekám. Tady, tady máme zajímavý spellík. Nebo vyhodil z toho ohně, to nebylo úplně chytrý. Co? OK. Vyrovnání HPček. To mě nepříjemně překvapil, chlapec. Ten zadní totem, který healuje, je docela brutál. Vyprotektíme si toho Gaiuse, jak je v háji. Zabilo ho to, jsem čekal, že ho rozmlátím, nevadí. Já odsud asi, no počkat. Každý sem střelit, jo. Dobrý. Tohle ne, na něj nejde házet ten chain. Ale můžu pročejnovat ty mrtvoly mezi sebou, tak aspoň něco. Přemýšlím, k čemu to využiju teda. Možná jestli půjdou takhle střelit najednou. To už uhoří, dobrý, na to kašlem, jdem kupředu. Tady čekám, tady čekám takhle, tady jdu kupředu a tady mám vrch ještě volnej, akorát vůbec nám na koho to hodí, takže zabiju tohle. Další heal, další zase silence. Tak dej mu, dobrý. Možná to neumí rezurektovat, to by bylo trošku hnusný.
Tam nemám range. Skvělý. Jo, ale on nemůže asi nic dělat, takže ho jdeme prostě sejmout. Dobrý. Máme to. We have disturbed the dead with the ritual at the pit. Tak, očividně jsme tady zbudili ty mrtvé tím naším rituálem. Směr Tartarus. Every Cistercius helps the cause. Tak, tady máme tohle, můžeme si doplnit buď HPčka nebo zbroj, což je za mě mnohem lepší, protože zbroj nám chybí všude. HPčka si dokážeme jakoby doplňovat sami. Protože máme nějakou tu věc, nebo ne, já jsem si vlastně hlavně dal, že HPčka nemůžu doplňovat v těch ohních, že tam, že si doplňuji nějak 10% damage, který dávám, mi jde do HPček nebo něco takového. To použiju asi zase na toho Mentoa, protože ten je takový nejvíc squishy, nebo na Flaminu možná, spíš na toho Menta. No, přidám mu tu nějaký armor, takže trošku výdržnější, zároveň má zvýšený damage. Docela jsme ho dobře vyboostili. Jo, tudy se nedá jít, to se musí obejít. A tady máme další bojovou místnost. Nějaký tři hrobky. Krypta tří sester, to si myslím, že jsme měli v Night's Tale, ne? Boj se třemi sestrami. Jestli tohle je ten fight, co si myslím, tak byl docela těžký. Ale on tady bude asi udělaný dost jinak, hlavně tady to asi bude jinak balancnutý, protože máme 6 hrdinů místo 4. Takže by ten balanc měl být trošku jiný. Každopádně nepřátelé jsou všude kolem nás. Je na čase si je tady trošičku propojovat. Tyhle dva jsou dost nepříjemný. No. I decide who dies or lives. Tak hop. Zapál. Koho zapálíme? Takhle to zapálíme. Dobrý. Protože máme tohle, že jo? Velmi silný splash. Který s troškou snahy by mohl hitnout docela dost nepřátel. Jo. Tu bych se to ani střílet původně nechtěl, ale úplně skvěle se to trefilo. Tak, odles. Já se dál nedostanu, tady budeme čekat. Stejně tak jako Gaius Julius Mentor bude čekat. Stejně tak tenhle bude čekat. Tenhle někam zdrhne, než ho někdo zabije. Flamína, ta toho tady taky moc nevymyslí, pošleme ji sem. Voštěpař, to je jediný, co tady ještě toho má nějak trošku víc k dispozici. Tady to vypadá asi, že to bude nejlepší možnost, i když tenhle je schytá úplně nechutně. No je dobrý. Teď přejdeme si sem a si začneme likvidovat, ne? Ať tady nemáme živý. Tak jo. You hit me fair. Jo, jdu nás na blízko, to se dalo čekat. Tyjo. Dva v damage. Behold the maiden of death.
Jeden. Druhej. Tyjo. To bude docela ostrý. Tohle se má se na flaminu, aby tady byla výdržnější, bude bojovat teď dost zblízka, pravděpodobně, tak... Ať to tady úplně neschytává. Pozor, pozor, tohle může být dost dobrý a hlavně, no... Asi takhle. Tady jsem udělal chybu, ale nevadí, než jsem měl zabít tohodle. Dokážu ho zabít? Jo. Tady toho moc nevymyslím, asi. Ale určitě to stačí. Tak, ten nikam nemůže a já jsem protektěný, takže mi nic moc neudělá. Tady taky nikam já nemůžu. Tenhle už taky nic neudělá. Táhnu ho sem. To dáme vedle, ať můžu střílet tak nějak najednou, tak jo. Střílej na nás, ale žádný velký damage to, ten to schytal hodně, Gaius. Nemám dosah nikam. Nikam nedoskočím. Pokračujeme prostě postupně, no. Tady dáme tohle, ať si... Dáme ty HPčka, kvůli tomu teď nemám manu na tohle, nevadí. Nebo ne manu, akční body teda. Nechám se hitnout, mě to nedá moc damage, takže mi to nemusí vadit. Ještě se zapálil a takhle hitnem nádherně. A jdem po týhle dolů. Flamína pošlem ji dolů. Tohle pošleme dolů. Tenhle asi tady má ideální pozici na střílení. Se týče tohodle, zabijem tu mrtvolu. A víc toho tady nevymyslím, tohle kolo. Ale půjde takhle. Aspoň jedna. Tu tamhle ta hodně zdrhla. Můžu posunout o tři políčka. A akorát mi to stačí. Všechny tři dostali zážeh. Tohle a tohle. No a konečně to dalo taky jednou ten double damage. Už tam je ta možnost. Tady není úplně dobrý úhel. Takhle by to asi šlo. Dobrý. A jde někdo zbývá tamhle ta a tu hitneme jako na dálku. Nádhera. Takže to je dobrý, tady ty věci, když vypadají jako, že by se daly otevírat, tak se otevírat nedají. A co je to tady? Skrytý poklad. To se určitě může hodit. Nějaký scroll. A tady už budeme venku, ale ještě tady bude asi jedna místnost vpravo. Exit is near and exit je tamhle, ale co ještě tohle? Tady bude nějaký optional. Wait, I see an inscription. It's a warning that the chest is cursed. Jo, je tady nějaký varování, že je prokletá truhla. On nám radí, ať to neděláme. Otevřít. Nebudem se bát nějakého prokletí, ne? Jo, nějaký lost night. Shit. Okej, oni jsou úplně všude kolem nás. Pěkně se je popropojujem. Tyto dva jsou nebezpeční, takže je propojíme jakhle spolu. A rovnou je začneme kosit. Takhle pospolu.
Raz a dva. Tohle je zase nadhrný tenhle ten spelík, akorát ho nemám na koho hodit. Takže začneme normálně takhle. Hodíme tu protekci na toho Gaiuse, je hodně vepředu, nemá moc armor, je takovej načatej, řekněme, tak ať ho nedodělaj. Myslím, že tady můžeme klidně jít takhle. Ok, jsem myslel, že to dá možná trošku víc, ale nevadí. Takhle, takhle. Mají tu střelce, střelci dost často se nehejbou, takže jim to trošku osladíme. Tady by bylo dobrý je hitnout splashem. Je tam i ta možnost určitě. Ty pojď sem. Ještě jeden. Double damage. A takhle. Ok, tak to nebylo tak úplně účinný, jak jsem si myslel, že bude. Nevadí. Toto taky není že zrovna žádný zázrak, ale dobře. Tenhle ten tady teď schytá pořádný damage. Nic moc s tím asi neudělám, na druhou stranu, aby to si dala flamina, to úplně nechci, takže... Co si schováme asi sem. Asi takto. Tady můžeme jít směrem k nepříteli, anebo taky ne, že jo. Já mám tady nádhernou možnost to tady prostřelit, takže to využijem. To byla chyba. Měl zabít tímhle, no nevadí. Dobrý. Já nechci chodit přes ten oheň, ale... Tak takhle. Tohle je špatný, jo. Tohle je jako reálně docela blbý. Ale jednou zabijem, tak dobrý. Tady ne. Tady taky moc ne, no. Tak, počkat. My hráli s Flaminou, že jo, kde jí máme, jí mám tady, jsem ji vůbec neviděl. A totálně jsem na ní zapomněl, dobře, tak ji využijem nakonec. Když to možná nebylo úplně chytrý, tyjo, tady možná nám teď umře dokonce. Ona je strašně squishy, ale ne, oni nejdou po ní, oni jdou po tom Gaiovi furt. Raz, dva, tři. Ty umři, kámo. Zabijem ho tímhle, protože na co utratím méně bodů akce a pokračujem kupředu. Flamina může taky pokračovat. Tyhle ty týpci už by to měli sami zvládnout. Pak damage je tohle, jo. Tady ho zamkneme, ať nic nemůže dělat. Na tohle můžeme skočit. A máme, a získali jsme další bistu. Další loot už tady asi nebude. Jo, tady ještě. Tak dobrý, tak tady jsme si to teda zakončili ještě soubojíčkem. Je docela příjemný, že se vám tady ty hrdinové vždycky mezi každým levelem healujou. Tak, on nám říká, že teda vidíme, že tady existují nějaký brány do podsvětí v Avalonu, akorát bude muset najít nějakou stabilnější než je tahle.
No, což mu říkáme, že jako, je fajn, že tady jsou, akorát jsou neprůchozí, no. On říká, že tahle ta byla bloknutá, ale že tu budou i další, které asi bloknutý nebudou. OK, je to na něm. Aby nám je našel. Jsem chtěl říct, že je docela fajn, že tady máte, že se vám ty postavy healou po každý úrovni. Vlastně v Night's Tale to bylo tak, že tam jste měli takovou nemocnici, kam jste si dávali ty hrdiny léčit, když byli zranění. Ještě nějaká... Brothers, I will bring you over here. Okay. Vlastně si zda mohli léčit buď to injuries, anebo HPčka, jedno v hospitlu, jedno v katedrále. Tady injuries jsem ještě ani neviděl, dost možná tady vůbec nejsou. To prostě byly stavy, které když jste dostali damage do vitality. A dostali jsme odměnu za rekrutování všech dostupných hrdinů. Když dostáváte damage do vitality, tak se vám prostě dávají takový nějaký negativní efekty, třeba snížení damage, HPček, armoru, něčeho takového. Než si to vyléčíte. Což tady očividně se neřeší, zároveň nemáte rozdělený teda vitality a HPčka zvlášť, máte to dohromady. Je to takový prostě zjednodušený. Máte tady 6 hrdinů místo 12, ze kterých vždycky vybíráte 4 na úroveň, tak tady máte 6 furt a budete mít na všechny úrovně teď asi. Všichni se vám vylevelujou najednou, takže nemusíte řešit nějaký dolevelovávání hrdinů. Je to prostě jako, že vzali ten Night's Tale, hromadu toho ořezali, něco málo přidali, jako přidali úplně nový spely. Je tady docela zajímavá paleta těch spelů, dělali to tak, aby prostě každá postava byla nějakým způsobem unikátní vyloženě. Zatímco v tom Night's Tale těch postav bylo fakt hodně a hromada jich byla jako podobných, lišilo se to prostě tou hlavní klásou. Je to prostě trošičku pojetý jinak. Mě to nevadí, jako já si tady chci odehrát ten příběh, líbí se mi ta estetika, líbí se mi příběhově jako celkově to, co Neocore dělá tady ve spojitosti s Artušem, takže rozhodně jsem rád, že tahle hra vyšla, že si ji můžu tady zahrát, můžu vám ji natočit. Akorát trošičku jako škoda, že to za mě prostě zbytečně v něčem ořezali vůči Night's Tale, ale ono je to asi kvůli tomu, že ono by to nedávalo smysl, protože Night's Tale má nějakých asi 60 úrovní a tady těch úrovní bude asi ani ne třetina, jo. Takže je to prostě takový kratší, rychlejší, víc fokusnutý na nějaký asi ten příběh. I když to tam je taky, tam máte hodně sidequestů, tady zatím je to takový, že prostě jedeme ten main quest, uvidíme. Každopádně level up, otevřeli jsme teda bránu do Tartaru, nešlo to úplně podle plánu. Je tu nějaká magická mlha, která prostě očividně chrání ten Avalon před tím, aby tam vnikla naše armáda minimálně tady. Musíme najít jinou cestu, jak sem dostat armády císaře Sully. Flamina's Concerns. Takže Albina Virgilia říká, že má nějaký prostě obavy. Měla šanci pozvat Plutonuse Nervu o něco líp. A čím dál tím víc si je jistá, že náš císař Sula by nás všechny přeměnil na démony a že ona nebude součástí něčeho takového. Že by to bylo proti její víře a proti jejím principům. Že musíme takový rozumět, že nechce asistovat Plutonovi Nervovi v nějakých misích. Tak buď můžeme jít na Humanity. Že jako bychom si přáli, abychom mohli udělat to samý, ale že jsme prostě voják a že máme své rozkazy. A nebo že vidíme, že je prostě moc slabá a bojí se moci Impera Sully. A nebo že akceptujeme její rozhodnutí a zvýší to o 3 lojalitu. Jakoby boostění lojality je dobrý, ale já bych se chtěl začít posouvat na tom baru, ať se stihneme někam posunout, takže asi dáme tohleto. Gavius Messala. Tribune, nekonečný průchod skrz ta podsvětí nás oslabil. Sotva v nás může vidět ten oheň, který tvrdě, jako tvořil
nebo dělal tu devátou legii neporazitelnou, nezranitelnou. A že teda u Orkuse, což teď nevím, který z těch bohů to je, prostě byli jsme jako zvyklí vraždit tisíce, jen tak, jak se nám zachtělo. A tak jako prostě tupý Gladius potřebuje jako ostření, oni potřebujou trénink. Že je tady arena, která je prázdná, že je to skvělé místo, kde můžeme prostě shromáždit válečníky, zloděje a tak a bojovat s nimi. Octavius Remus, což je náš guard, myslím, on jako s tím souhlasí, ale souhlasí s tím nápadem, ale nesouhlasí s tím jak. Takže buď zlepšíme lojalitu demonických hrdinů, což je Plutonus Nerva a Gavius Messala, že je to skvělý nápad, zbarvíme písky arény krví, nebo je to prostě nesmysl, jako nepomůže nám, že tady budeme vraždit nějaký zlodějíčky, což zlepší Florianovi a Albíně lojalitu, anebo to zlepší všem hrdinům o 3, když si nevyberem ani jednu, ani druhou variantu. Vyberem si tohle, jdeme na démonickou, dokonce to někomu zlepší lojalitu, což je skvělý. Gavius Messala se připojil ke dvoru, máme tady další bystičku, tuhle myslím. Non-basic attack skills mají 10% šanci za hit udělat chain lightning, což je prostě řetězový blesk. Což afektuje další 3 nepřátelé, dám 70% weapon damage a šokne je. Ale Chain Lightning taky šokne to hrdinu, který to asi zakástí na 2 kola. Jakože 10% šance mi přijde dost málo, to jako mi připadá zajímavější to, co tam mám nahozený teď. Že ty hrdinové se postupně healujou, vidím jak sekají, to je cool. Tady si můžeme vybrat, že tam můžeme mít víc těch based. Ale tohle asi řešit úplně nechci, kde máme tu arénu, je to někde tady, jako nová budova, není, to bylo jen tak jakože mimo. Dostáváme jako plus 100% goldu z misí, to je asi fajn, když se posuneme ještě trošku dál, budeme dostat vitalitu za zabitý nepřátele, jo, taky fajn. Další zlato, jo, ale tohle je decree jenom, aha. Jako vej, tady je to zase jedno, jako tady ty věci ani jedny nejsou úplně skvělý, jako tady to je možná zajímavější ten overheal, že se můžete healovat nad maximální HPčka. Tady si můžete zlepšit lojalitu pro všechny hrdiny, tady na konci každého souboje se vám healnou hrdinové, což to je možná zajímavější, no asi jako reálně se mi víc líbí na tu humanity. Ať už teda po stránce jakoby těch postav, prostě nejsympatičtější mi tahle, takže bych chtěl jakoby jít spíš na její straně, aktuálně jdem spíš proti ní. A zhoršujeme jí lojalitu. Protože máme opačnou lojalitu, než má ona, takže bude mi to potřeba nějak vyboostit, nějak bude mít problém. On je fragile, takže má dost malou vitalitu, tohle se dávalo něčím zlepšovat, ale... Hele, můžeme dát hrdinovi skill point, uvidíme na koho to použijeme. Máme novou legendárku pro našeho hlavního hrdinu, když budeme chtít. Damage reduction for poison effects. Jo jasně, jo, když někoho poizneme, jo. Vůli, kdo z nás máme někoho, kdo dělá poison? My nemáme někoho, kdo by mohl dělat poison attacky, ne? Tenhle jednoznačně na krev. Tenhle má obou ručku. Sicarius, kde Sicarius? Jo, to je tenhle, ten oštěpař to může mít, jo. Tak tohle je na oštěpaře, protože ten může mít, jo, poison někde. Tady. Počkej, to je pasivka. Jo, to je pasivka. Damage vojecí skill na hrdinovi dávají poison.
A ta zbraň je, že když někoho pojznete, tak má nějakou damage redakci. Očividně. A voli je co? To je tohle. Tohle je dobrý. OK, tak dáme si tohle určitě. A já si myslím, že možná bude lepší, nejlepší si lepší tohle, když skonzumujeme všechny APčka, uděláme silný ranged attack. Každý dva body udělají projektil, který dá 75% damage. Díky tomuhle uděláme o projektil navíc. Proč ne, to by byl zajímavý tenhle spell. Tohle je na Centuriony nebo Flameny. Centurion je tenhle. Zvýšený damage do duelu. OK. Tady asi chci to vpravo na něj. A kdože to je? Flamen. Se nevyužiju, no. Tohle je Pretorian, ne, to je Centurion, kde je Pretorian, to je tenhle. Tak tohle nevyužiju. Ještě na Flaminu bych to mohl dát, ale tam má lepší meč, takže tohle můžeme všechno se toho zbavit, prodat nebo rozcraftit. Zbroj máme nějakou, hele, tohle je bylo dobrý na ní možná. Asi jo. Tady nic zajímavějšího asi vyloženě nemáme. Co má tenhle ten? Armor piercing vitality, proč ne? Tady je úplně trash match, ale já tam nemám co dát místo toho jinýho. Přemýšlím, asi spíš ne. Ale tady vpravo určitě něco budeme chtít vybrat. Především zlepšit ten bleeding, což je fajn, akorát... Teror. Snižování APček nepřátel. Možná. Backstabování. Nevím, no, můžeme zvýšit ten bleeding damage, nebo zvýšíme prostě damage obecně, možná spíš zatím to bude asi zajímavější. Co se týče tohohle hrdiny, tak tady, jo, tady můžeme zlepšovat tu nekrozu, nebo nějaký novej... Nějaký novej spell. No, možná tohle. Je hodně otázka, jestli tam nedát nějaký další spell novej, který by k něčemu byl. Tohle je dobrý, že ke mně dostane někdo na blízko.
takový situační dost. Ale snažím, aby se ke mně na blízko nikdo nedostal. Tady to bude silný s tím, na to hru 12, takže tyhle věci asi lepšíme na 12, do té doby to nemá úplně zase takový smysl používat. Jsem někdy vylepšoval tu nekrozu minule, nebo nevylepšoval? Zvýšíme tu nekrozu. Může být asi takový jako docela fajn. Tady... Tady se mi líbilo tohle minule, že jo? Že tohle je víc plošný. A ještě, že to knockbackne úplně všechny, což teda nevím, jestli se mi úplně líbí, ale... A nebo je to ten Wall of Blade, což nemáme na to něco, co to dokonce vylepšuje? Ne, měli jsme, já už jsem to vyhodil. Tady se mi asi líbí tohle, že to prostě bude víc plošný a bude to všechny odhazovat. To se může hodit, můžete si prostě víc uvolnit pozici kolem sebe. Healování z toho, že nepřítel hoří, může být fajn. První support spell během encounteru nestojí APčka. Tohle asi není support, co? To je support spell, to je tohle, no. Tohle je support. Zvýšíme ten burning damage, ať to k něčemu je, když už to tady máme to hoření. Docela vylepšený. A ještě tady máme teda Gávy a Mesalu, novýho hrdinu. Což vlastně nevíme pořádně, co on tady vůbec má zatím. Tohle je dobrý. Ghost Attack. Já, on má talented aktivní spell, jeho stojí jenom jeden skill point. Nemůže používat poušny. Přitáhnutí nepřítele na blízko, to může být docela fajn. Zvýšení armoru, to může taky být fajn. A zatím bych se spíš soustředil na damage. To je takový jako Tohle teleport k nepříteli. Což není vůbec špatný, to je dost dobrý, popravdě, si myslím. Co se to dá vylepšit? Že to dává větší damage? Že to má větší range? Tady je hodně věcí, tady ten hrdina je hodně dobrý, ten se mi hodně líbí. Jako rychlejší cooldown může být fajn. Větší range může být fajn, větší damage může být jaký fajn. Použijem na toho hrdinu tohle, že dostane skill point navíc. Tady u toho hrdiny mi to dává celkem smysl, to je hodně pěkný. A přemýšlím, jestli chci tady zvyšovat damage o 15%, je dost málo, tady že si snížím cenu o 1 je možná zajímavější pro mě v tuhle chvíli. Ale tenhle hrdina bude fajn. Všeho stojí 1000, takže nemáme surky na relikvie zatím. Jsou tady určitě asi zajímavé reliky. To si potom budeme muset nějak víc projet, ale až na to budeme mít suroviny. Zatím na to vůbec surky nemáme, takže tady nemusíme ani okounět. Chceme rozhodně do obchodu.
Protože za dva tahy tady bude restock zboží. Mohli bychom tady dát, že tady budou reliky se objevovat na druhou stranu. My na to stejně nebudeme mít prachy, takže tím bych se asi úplně nezaobíral. Tady jsou tady decrease. Tohle za nulu? Plus 100% goldu? OK, tak máme tady to decrease. Jo, za 5 tahů to jde použít znova. Máme... Že budeme mít prostě dvojnásobek zlata za příští misi, což je fajn. No a jdeme rozebírat další předměty, protože já potřebuji zase suroviny. Můžeme rozebírat i modrý, protože já si myslím, že už je nepotřebujeme. Všechny hrdiny už máme, takže kdo jako furt nemá... To je možná není úplně špatný reálně, to si s tím schovám. Nebo vlastně je to špatný, že tohle jde jenom na Pretoriana v zásadě. A tam mám nějakou legendárku, takže to může letět. Jo, máme všechny hrdiny už nějak obsazený zbraněm a to, co jsem nepoužil, tak jsou prostě zbraně, které nepotřebuju, takže můžou letět. Probí, že já nezískám toho litra, já toho teď nemám dost na prodej, takže... To je trošku škoda. Když tady jsou nějaký modrý věci. Dá se dismantlovat tohle? Nedá, co? Jo, shift a pravý tlačítko, nemusí to přetahovat takhle ručně. Pro kohože je tohle, pro tohodle. Ten má to legendární, takže... Jo, nemusím to ani mačkat, tady to, rovnou se to ničí. Tohle je pro Flamena. Což... Asi chci to, co tam máme teď, takže to může letět a tohle Pretorian nepotřebuji, může letět. Kolik máme surovin? Mně to nevyjde o jeden, tak to si děláte srandu. Takový 10. Je to škoda, no mohli bychom rozkraftit předmět od někoho, jo? Kdyby si má někdo nějakou úplnou pitomost zelenou, která je k ničemu. A jakoby, to by musela být fakt jako hodně k ničemu. Jako... To asi nic takového to úplně není, no. Tohle asi nejhorší. Tady to moc nepoužívám. Jako není to úplně špatný, ale je to docela slabý. Je to škoda, že mi to nevyšlo o jeden. Hele, máme novou main mission, což je pro 12. level. A tady máme side mise. Statue of Lupa. A tady máme... Bleak Shores. Tady budeme bojovat s vazalama. Tady budeme bojovat s Cursed Vazalama. Dostávají se tady resourcy právě například. Tady potom budeme bojovat s Římany a Brigandy. Takže jsou tady dokonce tady i ty vedlejší mise, nebo je to jenom série hlavních misí. Uvidíme. Dneska jsme se teda zase dostali o trošičku dál, kam jsme se dostali. Bohužel 10 resourců chybí na to, abych si... mohl získat zase nějaký talentový bod, ten myslím, že byl za 1000, takže nic nebude z tohohle hlediska. OK, saveneme si to. Takhle. A příště budeme pokračovat. Takže já vám moc děkuju za zhlédnutí tohoto dalšího dílu. Budu určitě zase rád, když mi tady zanecháte nějakou zpětnou vazbu, ať už ve formě lajků nebo komentářů. Případně můžete hodit odběr na kanál. No a kdybyste mě chtěli podpořit dál, můžete se stát i členy kanálu. Já se na vás budu těšit příště a do té doby ahoj.